Jak těmto katastrofickým scénářům můžeme zabránit? No, tak to my víme poměrně jednoduše. No. To víme tím, že my musíme vlastně zastavit to, ten oxid uhličitý a metan, nebo vlastně ten uhlík, který uvolňujeme do atmosféry. Jakož to lidstvo uvolňujeme asi 40 gigatun miliard tun uhlíku ročně, prostě každá země různě, a my to potřebujeme snížit na nulu. To je vlastně té celý to, o čem se vlastně pořád mluví, co je třeba ta zelená dohoda, která je teda speciálně pro Evropu, ale víceméně téměř všechny státy světa se vlastně zavázaly k tomu, že k tomhle dospěl, že do roku 2050 by svoje emise chtěly snížit na nulu. Některé státy to mají 2060, třeba Čína, Indie 2070, Evropa to má 2050 a s tím, že by ještě do roku 2030 to chtěla snížit třeba o 50%. Takže snižovat, postupně to snižování těch emisí. Oni pořád rostou, ale rostou menším tempem než dřív. Ale každopádně ty emise pořád rostou a bohužel jsme se teda dostali do toho stavu, že jsme jich jako uvolnili tolik, že aby jsme se vyhnuli těm nejkritičtějším scénářům, tak nám už moc času nezbývá, protože ten oxid uhličitý zůstává v té atmosféře a když, se ho, uvolní, když ho uvolníme prostě ještě, ještě třeba 500 gigatun, ta, což je třeba nějakých 10-12 let tímhle tempem, tak prostě se oteplí třeba až skoro o 2 stupně, jo, nebo o 1,5. A my víme, že potom, když se oteplí třeba o 2 stupně, takže tyhle ty, tak už by opravdu začíná docházet k velkým problémům. Takže se jako snaha je vlastně oteplit tu teplotu, oteplit tu planetu ještě co nejméně, prostě to nějakým způsobem hmm. zakonzervovat a pokud by to šlo pak třeba i jako nějaký technologie třeba umožnili i třeba odsát ten oxid z atmosféry, tak tak. No a samozřejmě ten vlastně to, to primární, co způsobuje to, že je ten uhlík v atmosféře, je pálení fosilních paliv, asi z, z, z 85% a z 15% jsou to změny v krajině, třeba odlesňování nebo ztráta mokřadů a takhle. A ty fosilní paliva nám sloužily dobře, byly skvělí, pomohly nám vlastně bohatnou rozvinou společnost, ale vlastně dneska už víme, že mají teda i ten negativní dopad, že hodně mění tu atmosféru hlavně taky to, že se prostě staly tak jako všude přítomní a uvolňuje jich tolik, takže musíme vlastně od nich jako by odejít na uh, jiné technologie, které tady jsou. Jsou to bezhlíkové te technologie a je, jako obnovitelný zdroje a jádro a potenciálně nějaký jiný možný technologie, ale ty technologie tady už dneska jsou. A v podstatě to první, co musíte, protože ty emise se neuvolňují jenom, jenom vlastně z stopení nebo výroby elektřiny, ale je to ten hlavní zdroj, je to ten hlavní zdroj těch emisí. A když vy vlastně uh, de facto uh, se zba, jako máte ten čistý zdroj té energie, tak pak můžete elektrifikovat všechno možný. A potom prostě transport třeba hraje velkou roli, že je to, já nevím, 25%, 30% emisí různě, ale když máte potom třeba elektrifikovanou síť, ať už aut, nebo prostě MHD a tak dále, tak samozřejmě máte výrazně nižší ty emise v tom transportu, potom máte třeba jako výrobu potravin zemědělství a pak máte různé jako technologie a tak hmm. dále, ale určitě se musí jakoby začínat od těch jako největších toho, co vlastně znečišťuje nejvíc, což u nás jsou teda hlavně ty uhelné elektrárny. Hmm. – No a je to jako asi strašně těžký, já jsem četl rozhovor s panem Václavem Smilem, uh, uznávaný, uh, uznávaný autor a vlastně uh, odborník na různá témata a jedno z nich je právě i třeba právě tohleto, ta energetika a on sám vlastně říkal, že to je jako strašně těžký, že by to nemělo být jako politicky řízený, ale že by ten Průběh vlastně ta změna měla být jako organická, že by to mělo přijít prostě přirozeně. Že vlastně není možné tím prstu během několika desítek let přejít prostě na obno 100% obnovitelné zdroje. Když vlastně jako um, beton a ocel se vyrábí všema různými způsoby, že to není jenom o tom o té energii, ale i o těch materiálech a takhle. Že to prostě není tak, tak jednoduchý a jemu třeba bylo, no, že to bylo jako výrok, že mu to přijde jako primitivní vlastně se zaměřovat jenom na toto téma, že mu to přijde, že by to nemělo být řízený vlastně jako politicky, ale právě organicky. No. Co, tak Rozumím. mě třeba zajímá, jestli jako, co si o tomhle to myslíte. O no, tomu tomu bylo by to skvělé, kdyby to bylo řízené organicky, ale my na to už nemáme ten čas. Jako To je jedna, jedna, z věcí, protože jako organicky vždycky můžete řídit věci typu prostě, já nevím, jo, jako třeba si můžete říct, že prostě necháte v restauraci, jestli budou tam dodržovat hygienické předpisy nebo ne, hmm. a necháte to prostě na ten trh, aby to vyřešil. Ale on to třeba úplně nevyřeší a tady vlastně ty fosilní společnosti, teda je jedna, která my víme, že ty fosilní společnosti třeba tyhle ty věci jako věděli už dávno nebo vědí a investovali opravdu obrovské množství miliardů e, dolarů do toho, aby prostě zvrátili ty změny v té energetice. Protože ty změny v té energetice opravdu trvají třeba prostě desítky mm. let, jo. to třeba 50 let, než třeba dojde k nějaké jako výraznější změně. A oni se vlastně to snažili, oni se ani, ani skoro nevěřili, že to třeba oddálejí o tolik, jo. ale potom prostě už dochází právě k nějakým těm jako změnám, které jsou příliš velký. A já jsem třeba teď nedávno četla studii, říkáme to, energetika, mimo můj obor. A je několik takových studií, které jsou samozřejmě jako modely, jsou to nějaké ekonomické modely a jsou to výpočty, a oni se zaměřili na vlastně, já nevím, 145 zemí. Tohle to byla konkrétně studie věců z Stanfordu, který a největší, vlastně, který jsou zodpovědný za asi 88 emisí. A vypočítali, kolik by vlastně ta změna vlastně od těch fosilních paliv na tu bezuhlíkovou energii stála, bylo to asi, teď myslím si, že to bylo nějakých 60 bilionů, říkali, triliony jsou to v angličtině, hmm. takže 10 na 12. Ale oni vlastně počítali, že ten rychlejší přechod vlastně vyjde levněji, protože ta, ta, ta energie z těch obnovitelných zdrojů a potom i, oni vlastně počítali všechno, jakoby, nejenom to, ale potom i ta výroba těch úložišť bateriových a všechny hmm. tyhle ty věci, tak vlastně každý rok ušetříte, jenom prostě na té ceně ušetříte vlastně nějakých, oni to počítali prostě asi 10 těch bilionů, to znamená, že za 6 let se to de facto vrátí. Já samozřejmě jako nemám tu odbornost na to, abych jako dokázala posoudit, si jako tu, studii nějak jako kriticky ale je to prostě vědecká studie, která prošla normálně jako v kvalitním v časopise a viděla jsem takovýhle studií víc. A samozřejmě to do toho nepočítáte ty jako dopady, které ta klimatická změna má, už na zdraví lidí nebo na tohle, který musíte prostě tím řešit. Takže se ukazuje, že jsem, i jakoby ekonomicky to dává smysl. Prostě jako, vlastně odejít od těch fosilních paliv. Samozřejmě, jako to, že se jako planeta otepluje a že to je kritický, víme už třeba od nějakých, já nevím, třeba ten Exontový od 70. let, 80. let, 90. let. A samozřejmě, pokud by se začalo jako pozvolná tou dobou, tak jsme dneska mohli být někde jinde. Hmm. Ale tím, že se vlastně od té doby uvolnilo těch emisí ještě tolik a tolik jsme oteplili tu planetu, tak dneska ten. Jakoby, ten zásek musí být o dost jako radikálnější. No, už se to tenkrát neřešilo, no? No, jako řešilo, řešilo, ale pak prostě došlo k nějakým jako velkým jako změnám, no, jako by prostě k nějakým jako politickým tlakům a hmm. třeba určitý věci, které byly nastartované, se zastavily, no. A u toho Exxonu to narážíte třeba na tu interní analýzu, co se nechalo no, udělat a vlastně to pak No, měli, vl... jak no oni, no, to měli vlastně jako, to bylo skoro jako, možná i deset let studia, oni opravdu najeli špičkový vědce a který jako, vlastně zkoumali ty dopady a ukázali prostě uh, nezvratně, že ty fosilní paliva jako způsobují oteplování a že dojde vlastně uh, jako poměrně alarmující, že to, jako, už, už, prostě je teď čas prostě přejít prostě teda na jinou energetiku a dokonce mají právě modely na to, o kolik se oteplí dokonce... Uh, do teď a do konce 21. století a dokonce myslím si, že v exonu tou dobou byla vlastně strategie opravdu, jako by tohleto jít s letím otevřeně a být prostě ty třeba první na tom trhu, ale pak tam došlo vlastně k změně, změně nějakého vedení a vlastně ty věci byly vyházené, a uh, došlo k tomu, že se v podstatě dali, protože to musím bylo v nějakých těch potom 70. letech a ta, cena těch fosilních pali šla hodně dolů a prostě byly tam obrovský zisky, hmm. takže tam by došlo k tomu, že ne. A snažili se vlastně potom, oni investovali do takových těch think tanků, který se snažili jako hledat ty příčiny někde jinde a snažili se to, co trošku se dělalo, to úplně stejně jako tabákový průmysl a dělá se to dneska třeba s covidem i s válkou na Ukrajině, takový to rozmělňování těch informací, kdy pořád prostě dáváte, jo, a třeba je to jinak, a nebo to takhle, že úplně ne, nespochybnujete úplně jako tu vědu jako takovou, když to se taky dělá a dělo, ale prostě snažíte se jakoby vytvářet nějaké alternativní teorie.